jdem. Co ty pci hláš, sej to. Jo, to se jenom. Tak hlavně, že máme čím platit. Já mám asi 2013 korun. Dobrý zvěk, pardon. To je náš bankéř. Já to mám na to, já to mám na koníčky. Tak takhle, to tady je zasratý. A tamhle bydlí Ondra. Jak tady bydlíme? Končíme, Miloši. A dalších 1357 Poláků. Dobrou noc. Tady spíme Dejíkem. Tady spí Dejík. Trošku zazadu a vyjedu, okay. Jo.
co to je? Kde je to p***e 30 let? Ale šupni si flašku s vodou, ne? Ne, ty chci p***e, vypni to se dva. Kudy, posnul se. No tak. Dělej. Čeho jste děsne? Se svou partou myslíš dále, obzor je teď jenom váš. Každý jedeme svůj závod snů. Stopka přitvá, dědek Sany, už je dávno všechny znáš. Stará dobrá parta správných šílenců. Nejsme žádní dárci orkánů, milujem živovyslí. Každý z nás, co může, to ještě nítá. Nasaďme mátě a užijme, jako by to měl být poslední. Nikdy nevíš, co ti zítře.